Ahoj, já vás moc vítám u nového videa a tentokrát se podíváme, co jsem si pořídila za věcičky, které teda by mě měly naladit na Vánoce. Ne, to vůbec není potřeba, já už na Vánoce jsem naladěná permanentně někdy od září, ale zkrátka věcičky, které dotvoří takovou tu atmosféru Vánoc a prostě se na Vánoce hodí. Mám tady pár svíček, trošku kosmetiky, potom nějakou tu dekoraci. Není toho moc, já jsem ani nechtěla toho letos moc kupovat, ale tak to takhle aspoň všechno můžu smixovat v jedno videu, dokonce jednu knížku tady vám ukážu vánoční. No a začneme asi hnedka tohle mikinou, ze kterou mám úžasnou radost. Já vám ji takhle ukážu. Je to teda mikina z Pepka. Je to takovejhle sobík, nebo spíš sobčice. No, je úplně krásná. Stála 250 korun ta mikina a musím říct, že takhle na to domácí vánoční chumlání je úplně skvělá, protože má takovej ten parádní plišovej materiál, takže fakt je skvělá. Musím říct, že jako za 250 korun kvalita nic moc asi, ale musíte uznat, že je prostě úplně ňu. Takže to je vánoční mikina. No a začneme teda svíčkama, který tady mám dvě vyloženě vánoční. A začneme asi tou, která je moje nejoblíbenější. A je to tady hledsta This the Season od Village Candle. Takhle teda vypadá. Je naprosto krásná, má zelený vosk a voní úplně bombasticky, protože voní úžasně autenticky po jehličí. Má tam být i trochu cypřiše a potom nějakých jakoby lesních plodů, nevím jestli úplně vyloženě borůvek. Ne, pardon, borůvek ne, rybízu. Takže má to být teda jehličí, cypřiš a rybíz. A tak vůně voní tak krásně autenticky, oh, že voní naprosto skvěle. Já miluju vůně, který voní po jehličí. Je to vůně mýho dětství, mých Vánoc z dětství, protože my jsme vždycky měli právě živý stromečky, takže opravdu ta vůně toho jehličí provonila celý dům a i tady je opravdu krásná ta vůně, jak říkám, je krásná, čistá, autentická a hlavně se tady potom mísí právě i s takovou lehoulince, s laďoulinkou koncovkou, což si myslím, že by mohl být právě ten rybíz. Spíš bych jsem si to představovala jako takovou, dejme tomu, rybízovou marmeládu, něco jako linecký, taková ta nakyslo sladká marmeláda, ale teda samozřejmě jako primární je tady ta vůně jehličí a já jsem si tuhle tu vůně koupila takzvaně do foroty, i když to moc ráda nedělám, takhle nakupovat do zásoby, spíš se vždycky snažím jako tu potřebu uspokojit tehdy, když opravdu nastává, ale tahle vůně je natolik skvělá, že já už jsem si ji koupila právě minulý rok, to mám tady takhle už skoro, no, asi tak třetinu vypálenou, tak abych se nemusela bát jí teda pálit, tak jsem si řekla, že si ji koupím znova a ona byla potom vyprodaná, takže já jsem si říkala, kdo ví, jestli si ji teda ještě jako budu moct letos dokoupit a zase ji teda naskladnili, takže ji normálně seženete a opravdu doporučuju. Moje je to asi nejoblíbenější vánoční vůně, protože je opravdu krásně čistá, je opravdu velmi přirozená. Tak a potom jsem si koupila ještě do foroty zase teda svíčku, tentokrát ale z Goose Greek. Tohle je svíčka, která má úplně krásnou, já jsem chtěla říct obálku zase, ale ne, etiketu. Je to teda Bedtime Stories a tuhle tu svíčku, kdo jste koukal na vlog z Vánoc minulý rok, tak já jsem ji dostala právě k Vánocům, ne teda tuhle tu konkrétně, ale mám tady právě takhle už skoro do půlky vypálenou, takže vidíte, že opravdu jí miluju. Je naprosto úžasné. Tak, já jsem koukala na tu část vlogu, kde jsem teda o ní mluvila a tam jsem vlastně říkala, že když jsem k ní čuchala, že jsem ji neměla zapálenou, takže se mi zdála taková hodně jemná, že jsem se bála, aby byla výrazná, ale já vám řeknu, tohle je naprosto výrazná vůně, která vám opravdu provoní celý pokoj, celou místnost. Voní po vanilce, ale ne jen tak ledala, jaký vanilce, protože tam cítíte opékaný marshmallow. Já jsem si to nedovedla představit, když jsem četla, jak se ta, z čeho se ta svíčka má skládat, ale opravdu je to taková začouzená vůně a právě bych řekla, že je až taková, ne že dusivá, ale to opravdu taková spíš těžší vůně, což vůbec se bych normálně netypla. Já jsem si představovala nějakou
jemnou vanilkovou vůni, ale tady je opravdu dominantní ta vůně toho začouzeného, nevím jestli marshmallow, ale zkrátka je taková ta kouřová vůně, jo. No ale já musím říct, že já ji úplně miluju. Je to zase něco takového originálního než klasický sladký vanilkový vůně, který tak nějak už všichni známe. A já právě tím, že jsem ji dostala minulý rok teda na Vánoce, tak jsem ji potom samozřejmě pálila v období teda Vánoc a vánočních svátků. A bylo to úžasný, protože opravdu má takovou, dejme tomu pohádkovou atmosféru a jaký jsem to měla spojený s těma pohádkama a prostě s tím duchem Vánoc, protože já Vánoce miluju, tak opravdu mi teďko přijde, že ta svíčka je vánoční, byť asi úplně vánoční, není, nebo není tak myšlená, nemá nálepku, že by byla vyloženě na Vánoce, ale já už ji mám právě takhle spojenou. A kdo má rád teda takový nasládlý vůně vanilky a má rád i trochu něco takového, nebo má chuť na něco takového trochu divočejšího, kořenějšího, tak zkuste tuhle tu začouzenou, ale úžasnou, teda svíčku od Goose Creek. A potom tady mám ještě od Goose Creek teda úplně novou svíčku, kterou jsem si kupovala. A tohle je teda Under the Mistletoe, to znamená pod jmelím. Je takhle teda zelená a já jsem si, kdo jste koukal na minulý nášup svíček, tak víte, že jsem si ji původně chtěla koupit, potom jsem si koupila tam tu s tím vánočním věncem, Christmas Reed, myslím, že se to jmenovalo. Tam mi nakonec nevonila, to jsem dala pryč, protože tam byla opravdu výrazná skořice. Tadyhle to by měl být zase jedlový balzám, nebo zkrátka vůně teda jehličí a měla by tam být právě i nějaká trošku mandarinka a já musím říct, že tahle ta vůně mě teda moc překvapila. Je taková jemná. Co se týká ty vůně jehličí, tak tady od toho nečekejte, že by byla tak autentická, jako třeba ta od Village Candle, kterou jsem vám tady ukazovala před chvilkou. Přece jenom ty Goose Creekovky voní super, ale myslím si, že co se týče třeba přirozenosti těch vůní, tak třeba od Village Candle jsou mnohem autentičtější a čistější. Čímž neříkám, že je špatná ta vůně, jenom zkrátka není tady to jehličí tak výrazný. A spíš, já musím říct, že ta vůně, když jsem ji zapálila, tak já jsem úplně se vrátila zase teda do dětských let, když jsem jezdila k babičce a na prázdniny, ani to nemuselo být na Vánoce, ale když jsem se zachumlala večer do její deky, která už trošku byla cítit tou babičkovinou, rozumíte, která nasákla vlastně ty vůně toho babičkovského domova a v tom nejlepším slova smyslu. No a taková ta jemná vůně maličko a vyváže a takový ten pocit bezpečí. Teď, když k ní čuchnu, takhle když nehoří, tak tam cítím ještě takovej nakejslej, docela dost nakejslej konec. Ale opravdu, když si ji zapálíte, tak na mě to zase dýchne přesně tímhle s tím, že se vlastně zabalím do té babičina deky, která prostě zkrátka voní už trochu po té babičce. No, možná to teď nezní úplně, že by to byla nějaká hezká vůně, ale chci tím jenom říct, že je právě taková útulná a jemná. Nicméně teda, pokud byste si chtěli koupit kvůli vůni jehličí, tak spíš asi doporučím právě tu Village Candle, nicméně já jsem i takto spokojená. A potom tady mám teda ještě poslední, tu jsem si kupovala, že jsem ji přihodila v košíku v nějakém e-shopu, je to teda Lady Snow, limitovaná edice od Village Candle. A tahle ta svíčka mě zaujala, protože zase měla být cítit po vanilce, nebo ona po vanilce cítit je, potom po ořechu, a potom po karamelizovaném cukru. A já právě mám ráda vůně, sladký vůně vanilky na všechny způsoby. Je pravda, že klasická vanilka už je taková docela ohraná u mě, ale říkala jsem si, že třeba ten oříšek tady nebo ten karamelizovaný cukr tomu dá maličko takový hříz. A já musím říct, že tady v té vůni opravdu to výrazně voní po tom ořechu, nebo ten ořech tady opravdu hraje svoji roli. Docela výraznou, nicméně zase tam je cítit prostě ta sladkost toho karamelizovaného cukru a ta vanilka, takže je to tak zase taková variace na klasický sladký vanilkový vůně, ale tahle je teda trošku taková hříznější a taková, bych řekla, že tam je právě víc vonět ten hořký ořech, ale mně se líbí a mám teda tohle malý balení jenom, takže
No, takže jo, takže to jsme teda takhle vzali svíčky, které jsem tady měla, a přesouváme se teda dál. Jako další vám tady ukážu 4 kousky z kosmetiky, protože jsem si objednala z Avonu tu jejich vánoční kolekci, jak vždycky mají, teda každoročně, a já úplně miluju na Vánoce si dávat horký vany s pěnama do koupele, a právě tyhle ty produkty vám zase můžou pomoct i navodit a vánoční atmosféru. Tentokrát tam měli tuhle tu pěnu Apple Pie, takže já jsem byla hrozně zvědavá, jak bude vonět. A musím říct, že vůbec nejsem zklamaná, ta vůně mi totiž připomíná vůni, myslím, že se to jmenovalo Celebrate Me nebo něco takového, která frčela asi ještě, když já jsem byla na základce někde. Protože mně přijde, že Avon pořád neustále dokola ty vůně jenom recykluje a dává je do nových obalů, ale jako nic proti, když jsou fajn, tak proč ne? A tahle fajn rozhodně je. A ta pěna do koupele voní právě, je to taková sladká vůně určitě, a cítím tam právě trochu samozřejmě těch jablek a trošku maličko koření, ale neřekla bych, že to je úplně klasická jablečná vůně, jak jsme zvyklí, to ne. Je to taková, ale řekla bych, že ta vůně je docela dost taková slavnostně, tam možná cítím i maličko třeba pomeranče, takovýho nakejslýho něčeho, a zároveň je teda sladká a trošku řízlá tím kořením, takže já jsem spokojená. A potom jsem si ještě koupila, tam měli takovou sadu, že máte takhle vlastně sprchový gel gingerbread. Mně se to leskne, ale snad je to vidět. Potom jste k tomu měli i takhle mýdlo a ještě tělový spray. Já ty tělový spreje sice vždycky ráda kupuju, nebo jsem kupovávala, ale pak je skoro vůbec nepoužívám, ale to neplatí teda u téhle tý sadičky. Jinak mimochodem ta pěna, ta stála nějakých 130 korun, a je to teda litr, a tahle ta sada taky stála 130 korun, a takže myslím si, že docela za pár kaček. A to voní teda úplně úžasně. Sice to nevoní, bych řekla úplně přesně po perničku, vánočním perničku, ale vlastně jo, já tam určitě cítím koření vánočního perničku, ale mě to prostě neskutečně připomíná nějakou Coca-Colu nebo Pepsi-Colu nebo vůně, který by byly takový ty balzámy třeba Narty, nebo ten peeling třeba z Laše, jestli víte, jak byl s tou Coca-Colou, tak to je přesně tahle ta vůně, a já mám ráda vůni Coca-Coly. Nevím, co tady počucháváte teď dřív v přípravcích nebo v kosmetických pomocnících, a musím říct, že tady to opravdu jako voní skvěle. Takže perníček ano, ale já tam právě cítím takovou to řízli, jako kdyby to bylo prostě řízli nějakou Pepsi-Colou. A nebo takový ty čupa čup slízáka Coca-Colový, to přesně mě to takhle prostě voní. Vím, že už asi před 2 rokama měli taky pěnu do koupele s touhle vůní, a že už tehdy jsem to říkala, ty brďo, to je prostě jasná Coca-Cola, a teď teda vyšlo takhle. Tohle ta sadička. No a ten spray, ten mi přijde tady úplně skvělej, protože ten ještě voní, ano, taky je takhle, tam není ta Coca-Cola výrazná tolik, a je spíš taková i nasládlej ten spray, a musím říct, že moc hezky voní, když si ho teda právě nastříkáte na tělo, jo, že opravdu je takovej, je fakt krásný. No takže taky můžete tím trochu naladit tu vánoční atmosféru, tak to jsem vám jenom chtěla ukázat takhle z Avonu, teda trochu nějaký ty kosmetiky. Tak a budeme pokračovat s knížkou, to je tady jenom jedna, protože já už jsem dělala velký knižní nášup, jak na thrillery, horory, tak i na nějaký vánoční ladění knížky, a že kdo má zájem a neviděl, tak určitě mrkněte, ale mezi tím jsem si koupila ještě jeden úplně vánoční super tip pro milovníky thrillerů, a vím, že to je taková nezvyklá kombinace Vánoce a thriller, ale já prostě nemohla odolat. A Zemřu o Vánocích je knížka, kterou budu 100% číst tyhle Vánoce. Je to teda od nakladatelství Kato, a je to úžasný, protože tady hlavní hrdinka píše každý den dopis 12 nocí před Vánocemi, že je vězněná a že ji chce někdo zabít, a ten každý den jí dá jakoby vánoční dárek, který asi bude bolet. Myslím si, že to bude docela drastický. No a já hned, jak jsem tu knížku viděla, tak jsem si říkala, že prostě jsem se na ní zamilovala. A myslím si, že kdo bude mít dost přes Vánoce takového toho vánočního, pohádkového, superendovského a zázračního feelingu, tak to může trošičku rozbít takhle vánočním thrillerem. A myslím si, že thrillerů, který se spojí s Vánocema, není zas tak moc, i když jsou určitě, ale Zemřu o Vánocích prostě byla jasná volba, navíc mi ta knížka krásně ladí. No, na to se těším, takže tu, kdo kouká na moje knižní videa,
tak můžete se spolehnout, že tuhle tu určitě si teda letos přečtu. Tak a pokračujeme asi s poslední kategorií, kterou tady teda vám dneska ukážu v rámci vánočního nášupu, a to jsou teda dekorace. A mám tady teďko největší asi objev a asi největší věc, se kterým mám nejvíc radost. A to je teda tenhle ten hrneček z Pepka. Takhle, když vám ho ukážu, tak asi nevypadá úplně nic moc. Klasický červený hrneček, ano, má teda tenhle ten kohlický tvar, řekněme, má tady takovýhle žebrování, vlnkování, jo, má 350 ml, ale podívejte se, co se k tomu prodávalo. No to je prostě bomba. Je takováhle krásná čepice, ale teda nějaký vánoční, nevím co, horká čokoláda, dejme tomu, se šlehačkou. A já tyhle ty hrnky s Pepkem mám strašně moc ráda, teda hodně moc ráda, protože jsou to teda většinou 350 ml hrnky a já jsem zvyklá si dělat velký čaje, ale zároveň nemám ráda, když mě potom ty čaje vychla dávají. Mám ráda prostě pít horký čaj, to asi znáte, nebo je to pochopitelný, většina asi z vás bude ráda pít spíš teplej čaj. A proto, když si to takhle vlastně přikryjete tou čepicí, tak vám pochopitelně ten čaj vydrží díl horkej, takže vám tak snadno nevystydne. A já ho prostě miluju, mně přijde úplně krásný. Stále 90 korun, je teda z Pepka a musíte uznat sami, že pro milovníka Vánoc je tohle must have. Neměl teda ten hrneček v sobě sítko, jak mývají ty hrnečky právě z Pepka, který mají tyhle ty čepičky, protože tam mají i jiný druhy, ale já jsem to zkoušela a normálně to na to padne. Takže já právě, jestli někdy piju sypaný čaj, tak většinou na Vánoce, protože právě přesně používám tyhle ty hrnečky s těma sítkama z Pepka a i na tenhle ten to sítko krásně teda padne. I když je pravda, že tenhle ten hrneček skoro vybízí ne tak k čaji, ale spíš k nějakým třeba čokoládám nebo dobrým nápojím, že jo, když je tam také ta šlehačka, takže nebo k nějakému dobrému kavču třeba. No, takže, ale musíte uznat, že je fakt krásný. Další vám tady ukážu pár věcí z Nanunana, vlastně jenom pár papírů a jednu takovouhle malou ozdobičku. Vy zatím i dneska vlastně natáčím jenom takhle za pozadím, kde nevidíte ještě vánoční stromeček, ale kdo jste třeba koukal na Instagram, kde občas postuju fotky, nebo mám tam pár fotek vánočního stromečku, nebo na minulý vlog z Vánoc, tak víte, že mám moc, moc ráda kombinaci bílý a červený na Vánoce. A právě i na vánočním stromečku. A já v podstatě sbírám bílo-červený hezký dekorace, takže za 60 korun jsem si koupila takové lízátko, protože miluju červeno-bílý vánoční lízátka. Ale samozřejmě v Nanunana těch ozdob mají celou řadu. Mají tam i krásný skleněný ozdoby, takže žádný plast, pokud se vám třeba nelíbí takový ty klasický, a i za docela fajn ceny, teda musím říct. Potom jsem si v Nanunana koupila nějaký balící papíry. Musím upozornit, že tam je krásný jednobarevný papír. Já jsem si koupila tenhle ten černý, což možná uznávám, vypadá trošku asi třeba divně dávat jako černý dárek na Vánoce, ale mně to přijde hezký, třeba nějaký opravdu luxusní dárek, nějaký šperk nebo nějakou knížku třeba s temným thrillerem dát v hezky zabaleným černým dárku, proč ne, navíc to můžete i krásně ozdobit. Takže ale myslím si, že se moc často nevidí černý balící papír, tak jenom upozorňuji, že v Nanunana tohle jsou teda 2 metry za 30 korun. A potom jsem si tam ještě koupila tadyhle ten krásný americký, zase bílo-červený pruhovaný papír, kterýho je už víc, kterýho je dokonce 10 metrů a stál 90 korun. A přijde mi taky naprosto úžasný. Tak když jsme u těch papírů, tak se mi ještě líbil, já jinak teda papíru mám celou řadu a veliký zásoby, takže já úplně po papírech primárně nekoukám v krámech, ale chtěla jsem koupit jenom takový ty, který jsem věděla, že se mi budou hodit a kterých není nikdy dost, a nikdy dost není tady z těch krásných přírodních červených, ne červeně jedovatých, ale přírodních červených teda papírů, a ty mají teďko v DM-ku. A jsou to teda ty oboustranný, že z druhé strany máte ten klasický, no klasický hnědej papír, ale tahle ta červená, není to taková ta křiklavá, laciná, uvozovky červená, lesklá, ale je to taková ta krásná matná,
teda tmavě červené. A myslím, že to jsou 4 metry a stál taky, myslím, že víc než 30 korun asi ne. A to též mají i takhle ze zelenou, zase není to taková ta klasická, nebo ne klasická, ale občas se setkáte s těma zelenýma papírama, že jsou takový ty lesklý a ta zelená není úplně přirozená a tahle je teda krásná, tmavá, matná zelená, takže je v DM-ku. A potom mě zaujal ještě v Tesku asi za 15 korun, jsou toho teda ani nevím, jo, 5 metrů, tak tadyhle ten vánoční papír se jmelím, který mi přijde krásný, zase jakoby červeno, zeleno, bílej. Sice hodně potištěný, jako hustě hustý potisk má, ale stejně mi to přijde celkem přirozený a je to takový krásný, čistý, dejme tomu vzor. Já vám ještě jenom takhle rychle ukážu, to je ten zelený papír, abyste viděli ten vzorek nebo tu strukturu. To je ten červený papír. Když jsme teda u vánočních papírů, tak se podíváme ještě po dalších příslušenstvích pro balení dárku. A já, když jsem byla v tom Pepku, tak jsem si koupila i tyhle ty krásný, jak to říct, visačky, ne, cedulky, zkrátka, nebo jmenovky, jmenovky na dárky. Sice pro někoho by to mohly zase vypadat lehce přezdobený, ale mně se líbí hlavně ty zelený a tady jich máte 20 za 30 korun, což mi přijde teda super a myslím si, že na nějakým jednoduchým zase jednobarevním dárku budou vypadat hezky. Tak, je možný, že vám natočím pak nějaký videjko třeba z balení dárku, pokud se mi bude chtít a co si myslím, že se mi bude chtít letos s těma dárkama trošku patlat, protože já si většinou u toho udělám takovou pohodičku, že si třeba k tomu pustím nějaký videjko nebo nějaký film vánoční nebo pohádku a poslouchám a balím u toho ty dárky, jak minulý rok jsem to brala, potom vlastně o Vánocích nebo před Vánocema, nebo před tím Štědrým dnem docela narychlo, jak jste viděli asi ve vlogu, ale letos bych možná mohla se tomu víc pověnovat. A pak jsem si právě ještě koupila, co se týče jmenovek, tak tyhle ty z Pepka, kterých je tam 16 a stály taktéž teda 30 korun a zase pro někoho můžou přijít kýčovitý, ale mně se teda moc líbí, zvlášť teda tadyhle s tím věncem. Já si nahoru myslím, že buď na nějaký dětský dárek, ale klidně, že to bude vypadat moc hezky, zase i na nějakým obyčejným dárku, no, přijdou mi hezky prostě. Tak a potom jsem byla v Tigru, tam jsem toho teda letos moc nepořídila, ale na co bych vás chtěla upozornit, tak jsou stuhy na dárky, které většinou bývají docela dost předražený a si vždycky říkám, že vlastně můj budget na jednoho obdarovaného by byl skoro jedna ku jedný vlastně k těm příslušenstvím vůbec na to zabalení dárků, ale tyhle stuhy vám chci ukázat. Takhle vypadají, jsou to teda takový sametový stuhy, tady mám krásnou, zase matnou zelenou, je to právě semiš, takže vypadají krásně. Tady mám potom krásnou červenou, ta tečko vypadá na ty kameře asi trošku světlejší než je, ale musím přiznat, že je taky moc krásná a tím, jak je semišová, tak to opravdu působí takovým luxusním dojmem. A pak tam ještě byla tahle ta krásná krémová, zase sametová nebo semišová a zase moc krásná. No a mně se líbilo, že tyhle ty stuhy mají 5 metrů a přitom stály 30 korun, tuším. Jo, takže 5 metrů za 30 korun, tyhle moc pěkný teda semišový stuhy, sice jsou tenčí, takže třeba buď na nějaký menší dárek je použít, anebo třeba obvázat dvakrát, ale i tak si myslím, že ta cena je výborná a že opravdu vypadají krásně i luxusně, takže takovej tip teda z Tigru. Možná si pro ně ještě skočím, jestli tam ještě budou mít. Potom ještě co se týče dárku, tak tady mám, nebo chtěla bych upozornit, že budete v levných knihách, koukněte se, nebo zaměřte se na tyhle ty bloky s počištěnýma papírama, který mají ukaz a tuším, že i v Pepku taky mývají tyhle ty počištěný papíry. Já jsem ulovila tadyhle ten zlato, bílo, černý, kde jsou teda takhle právě počištěný různýma teda potiskama nebo různých designech čtvrtky. A mně to přijde úplně skvělý, když chcete třeba někomu sami vyrobit jmenovky, tak myslím, že je fajn právě použít nějaký takhle už počištěný papír. Ten papír je fakt tvrdý, takže se z toho krásně dá vyrobit nějaká jmenovka, nebo nějaký přáníčko, nebo nějaká karta se vzkazem, když chcete třeba napsat něco vtipného nebo něco hezkého právě k tomu dárku. Tak mi to přijde super. A neměli tam vyloženě asi vánoční,
ty designy, ale myslím si určitě, že by se to třeba zrovna tohle by se dalo určitě použít, nebo já to takhle právě použiju pro nějaký, nevím jestli jmenovky, ale určitě nějaký právě vzkazy nebo nějaký takhle ty pohledy. A stálo to 49 korun. Tak si myslím, že to je moc fajn a kdo je takhle trošku kreativnější, tak si myslím, že určitě si taky přijde na svý. A co se týče vánočních dekorací, tak letos jsem toho moc nepokoupila, protože docela mám zatím zásoby, ale koupila jsem si tadyhle ten úžasný teda Merry Christmas polštář, který je teda takhle béžovej a má právě teda, to asi vidíte, že jo, natištěný vlastně ten nápis a tenhle ten stál kolem stovky a ulovila jsem ho v Gateu. Takže docela takový velký překvápko pro mě, moc se mi líbí. A co bylo taky překvápko, jsem zjistila, že on je na zip, takže můžete vlastně v pohodě ten povlak vyprat, případně si na velikost toho polštáře potom koupit třeba i nějaký jiný zase povlak, abyste ho mohli využívat celoročně, ale jinak je to teda asi klasický polštář, ale já jsem právě žádný takhle ani s popisem neměla a já prostě miluju kýčovitý dekorace a la americký Vánoce do bytu, takže mě se moc líbil. A co se týče polštářů, protože polštáře jsou opravdu dekorace, která je poměrně levná, je to funkční, je to efektivní, a tak jsem si koupila ještě tenhle ten, nebo dva zelený, takhle krásně se a la prostě semišový, nebo sametový spíš, povlaky na polštář, jsou z Pepka, stál 1,90 korun a je to krásná, luxusní, takhle lesklá, teda vánoční zelená barva. Já jsem měla jenom jeden takhle polštář, protože když jsem si kupovala v Pepku, zase asi před 3 rokama už to možná bude, tenhle ten sametový zelený polštář, teda bez bambulek, ale tady mi ty bambulky nevadí, tak já jsem ho využila jakožto, to říct, jakoby vystlání krabičky na hůlku Harryho Pottera, když jsem dělala vlastně DIY Harry Potter vlastně balíček, takže to jste mohli, myslím, že jsem to ukazovala v typech na dárcích, tak to se krásně hodilo právě jakoby vystlat tu krabičku, že to vypadalo moc hezky, ale já jsem si tím pádem rozstříhala ty povlaky, a byl jenom jeden, tak jsem si říkala, že bylo fajn mít i nějaký zelený a ten je teda takhle super, stál 1,90 korun. Jinak takhle potom vypadá už na tom polštáři a musíte uznat, že i ty bambulky jsou moc pěkný. A já jsem si tam rovnou i ten polštář taky koupila a ten polštář tam stojí 60 korun v Pepku, úplně obyčejný. Je to teda 40x40 a no, tyhle ty sametový, ty jsou fakt krásné. A musím říct, že letos tam měli fakt pěkný povlaky na polštáře v Pepku. Minulý rok jsem si třeba moc nevybrala. I po tom covidu minulý rok, nebo před covidem, nebo v covidu, no co teďko se moc teda nelišíme, ale mi ta nabídka nepřišla tak pěkná, ale to už docela ty věci se mi líbily, ale zase já opravdu jsem nechtěla letos nějak moc extra utrácet, takže jsem si spíš fakt kupovala takový ty věci, které se mi buď hodně líbily, anebo které jsem vyloženě potřebovala. A z dnešního videa je to teda všechno. Kdybych ještě něco třeba přikoupila nebo tak, tak to vidíte v nějakým třeba jiným video vlogu, nebo já nevím co. Každopádně, napište mi, jestli se vám něco zalíbilo, jestli už taky jste natěšený na Vánoce, řešíte Vánoce, jestli už budete třeba zdobit. Já už pomaličku, jo, už pomaličku už budu zabalovat i dárky. Napište mi, jestli už máte nakoupeno, jestli to vůbec takhle prožíváte. A já teda už skoro všechny dárky nakoupený mám, ještě budu dělat jednu objednávku z jednoho e-shopu a ještě v jednom kamenném obchodě bych chtěla vybrat jeden dárek a jinak budu mít víceméně hotovo, ještě teda čekám na jeden balíček a už pomaličku právě začnu balit, abych potom to nemusela dohánět najednou a jak říkám, je to i takový fajn, že se chcete naladit na Vánoce nebo užít už si tu vánoční atmosféru trochu s předstihem, protože ono to potom rychle uteče, tak si pustit nějaký hezký film a nějakou hezkou pohádku a u toho se třeba vyřádit právě na nějakým tom dárku. Takže uvidíme, jaký třeba videjka ještě natočím, co se týče Vánoc, ale teď už jsem dotočila tohle. Takže na to mi teda zareagujte, prosím, dejte mi v komentáři teda vědět, pokud chcete samozřejmě, jak vy se těšíte a tak dále, co jste si třeba hezky koupili, jestli už teda taky balíte dárky a tak. A u nějakého teda dalšího videa se určitě rádi uvidíme a do té doby se teda mějte moc hezky. Zatím ahoj.